Červené zapadající slunce jste určitě už mnohokrát viděli, ale položili jste si někdy otázku, proč je slunce při obzoru skutečně červené? Tak já vám to teďka prozradím. Rudé zabarvení vycházejícího nebo zapadajícího slunce a modř oblohy, to jsou dvě strany jedné mince, kterou je rozptyl slunečního světla v zemském ovzduší. Při průchodu slunečních paprsků atmosférou jsou nejvíce rozptylovány paprsky modré, nejméně pak červené. Zvláště nápadné je to v případě, kdy se slunce nachází nízko nad obzorem. A tehdy prochází sluneční světlo atmosférou relativně velmi dlouho. Paprsky tedy mají dost příležitostí odchýlit se od původního směru a ochodit tak jas slunečního kotouče. Nejvíce ovšem ubývá paprsků modrých a fialových, zatímco červené paprsky atmosférou procházejí bez citelnějších ztrát. Zčervenání slunce při obzoru proto není dáno tím, že by mu snad zemská atmosféra přidávala červenou barvu, ale tím, že mu ubírá barvu modrou. Přednější nebo případnější by tedy místo zčervenání slunce bylo dobré mluvit o jeho odmodrání.